Dnešní výstava má název Žít svůj sen a její autorkou je Jana Bártová, která stojí vedle mě. Pochází z Roudně u Lišnova nad Kněžnou. A tady vám jenom přečtu, co o sobě napsala. K malování nepřišla v dětství ani přes formální vzdělávání, ale musela k němu dorůst. V jejich dílech se odráží zkušenost, že pod povrchem se děje vždy něco hlubšího. Její obrazy vás přenesou do míst, kde je vše možné. Do světa plného světla, barev, krásy a harmonie. Do světa snů a fantazie, víry a naděje. Objevíte svou vnitřní krásu i krásu světů kolem nás. A nyní bych poprosila ještě o skladbu. Já bych tady poprosila paní Janu Bártovou o pár slov. Tak já asi jenom v krátkosti. Já bych vám moc ráda poděkovala, že jste zvážili cestu a že jste přišli. Mě to moc těší a vyzvala bych vás k přípitku a na výstavu můžete koukat, ptát se, co vás zajímá. Tak už já.